Pokud se vám tento speed build líbil, nezapomeňte lajkovat, sdílet video na sociálních sítích a doufám, že si taky nějaký set postavíte. Nezapomeňte taky kouknout na minulé video automat na Tutti Frutti bonbony a taky na minulý speed build na panáčka z LEGO Mix série. A nechcete-li, aby vám uniklo další video, přihlašte se k odběru a sledujte mě na Google+. To je všechno a čau.